Venkovní teplota není právě lednová, ale přesto se dnes v Měníku u Nového Bydžova lidé oblékli do plavek a alespoň na chvíli se přenesli do léta a zahájili tak letošní plážovou sezónu. Na recesistické akci nechyběl ani Jiří Fremut a nechybí ještě. Pěkné odpoledne, Jiří. Pěkný den, musím říct, že mě samotného překvapilo odhodlání party lidí sdružené kolem samozvaného předsedy Novobydžovské oblastní skupiny České cimrmanologické společnosti Merkatupce, kteří tuhle netradiční akci pořádají už 14. rokem. Opravdu dnes vyběhli na Měnickou náves v plavkách a vykoupali se v místním rybníčku. Praví otužilci by asi byli zklamáni dnešním na leden relativně teplým počasím. Jak tomu bylo tam, co jsi tedy v Měníku? Já myslím, že tady rozhodně zklamaní nebyli. Ta recese k místní požární nádrži přilákala zhruba 150 lidí. Desítka z nich pak přišla v plážovém, županech, plavkách, koloboucích, čepicích. No a do vody pak vlezlo 5 z nich. Někteří si v maličkém rybníčku dokonce i zaplavali. Postarší dáma šla do vody hned 2krát a k té teplotě vody mi řekla, že měnický rybníček je studený prostě tak akorát. Nechybí tady ani potřebné rekvizity, když se rozhlédnu, tak vidím lehátka, slunečníky. Jeden pán je tady převlečený za potapěče. Jenom oproti létu se tady nepijí chladivé koktejly, ale na odbyt jde hlavně smažené víno a grog. To naprosto chápu. Každopádně akce odkazuje na českého génia. Připomínal dnešní program představení Pravého divadla Járy Cimrmana? Tak jenom z části. Nebylo tady sice žádné divadlo, ale vše začalo takovým tím seminářem cimrmanologickým. Tentokrát to byla krátká přednáška vlastně na téma, že Jára Cimrman vymyslel lednové zahájení plážové sezóny kvůli vesnickým lidem, kteří v létě musí pracovat na polích a prostě nemají čas na koupání, a proto vymyslel začátek ledna jako zahájení plážové sezóny. Já myslím, že to je celkem logické. Letos se na Novobydžovsku plážová sezóna zahajovala už po 14. Jiří, zavzpomínali účastníci na předešlé ročníky? Určitě zavzpomínali. Připomínám, že poprvé se takhle recesisté sešli 6. ledna 2001, ale třeba před 10 lety, kdy se tahle akce, která putuje po vsích na Novobydžovsku, konala ve Skřivanech, bylo po kolena sněhu a mrzlo až praštělo. Tehdy si museli dokonce i vysekat díru do ledu, aby se mohli smočit v ledové vodě, a také do rybníčka tehdy zanořili základní cihlu zahajování plážové sezóny. Ta je tam zřejmě dosud, a tak má tahle veselá akce o budoucnost postaráno. Plně oblečený Jiří Fremut, předpokládám, stál mezi těmi, kteří v Měníku u Nového Bydžova zahájili letošní plážovou sezonu. Tak pokud nás tam poslouchají, tak si mohou představit, že je velmi teplé léto, především pánové, a tahle písnička by jim mohla konvenovat. Měj se hezky, naslyšenou. Hezký den. Jsem vůně, kterou plaveš, když proskočím ti srdcem. Jsem hra, co neuhraješ, jsem nic, co zmizí v ruce. Jsem za soumraku buše, její duše, co tě tak pálí. Jsem otazníkem, zdali jsme už dávno neprohráli.